Twitch chat vole od Agreulce a děláme, že je náš. Oh, are you famous? Are you famous? How many viewers you got? Oh my goodness. It's free? Wow. Ok, právě jsme dorazili na Stages Hotel Praha Hotel. Den před odletem do Španělska se Sebastianem a Honzou. Krásný pokoj. Obrovský pokoj. Balkon. Naprosto luxusní koupelna. Čau. A teď? Jediné, co zbývá už je jenom, že čekáme na kluky, než dorazí. Přichází první účastník našeho zájezdu. Jo, ty natáčíš. Ahoj, mami. On to šlo ale do rovně, ať si to dá aspoň použít ten záběr. Kam letíme, Honzo? Na Volhu. Na Volhu, jo. Počkej, ještě tady musíš okýnko. Jo, letiště Praha Smíchov. Kolik si myslíte, že dneska přidáte za tenhle týden volek? 0. Dobrý den, já vás zdravím u dnešního vlogu James Bond, tady AK 007. The James Bond, vole. James Bond. Mým kruhu vagabondi, právníci, dělníci, manažeři šatníku Lidl Fendi, v kontaktech pastoři a hasleři Travis a Celine Dion, udělal bakaláře do kilo Panelák Česko Laos, život, balans, klid a chaos. To jsme přistáli lidi. Bolí mě hlava. Prosím vás, vítám vás u nás v pokoji. Tady máme koupelnu, romantická koupelna, kde bude mít Ondra s Honzou krásné večery. Tady spí Ondra s Honzou. Tak, tady je moje koupelna. Ty vole, já budu mít sranit. Ty krávo, to moře, to mi chybělo, tady mi to fakt chybělo, kámo. Tak já vás vítám u nás, v mé staré oblíbené lokalitě Playa de Jaro. Kámo, tak to jo, tady fitko, prosím. Jsem zvedl 80 kg teďko. Panuje, tohle byla jenom rychlá odbočka. Hello. No jasně, tady si sedneme a tady budu prostě vyprávět, vole. Já už nevím, co mám povídat, vole. Já nevím, co mám povídat, kámo. Takže dobrý den, dámy a pánové, dorazili jsme úspěšně do Španělska, do naší krásné destinace. Můžete se podívat tady, myslím si, že to je prostě perfektní. 4 poměrně dobrá, máme před sebou týden docela super zábavy, takže tady máme prostě takhle výtahy. Tady máme výhled, ty krásu, kámo, jakože actually, je to dobré. Tak, šli jsme na průzkum, zkontrolovat okolí. Nevíš ještě o nějaký dobrý restauraci tady? Jo, vím, kámo. A dělej, vole, jako sorry, kámo, to se hodí jak... Ondra už je trošku nervní, vole, nevíme proč. Pane Ondra, řekněte nám, proč jste nervózní. Má před menstruací. Nevím, mám hlad, brácho. No, moje Racek, tady nám by natočil to? Ty jsi kameraman za 5 korun, tam jim skočil Racek na stůl, ty vole. Gracias. Vydržte, pane, prosím. Za mě al dente. Tak na zdraví, Činčáno. Tak na Španělsko, pánové. Tak máme tady načosky, dostali jsme skvělé jídlo, ještě nevíme, ochutnáme. Máme taste test. Sýr, za mě topovka, jo? Vydrž, teďka ochutnávám. Až bude kulit, tak mu nic nedávám, vole. Maso, míň slaný, to se dá vždycky dosolit. Top class, top tier. Za mě 10 z 10, pizza vypadá luxusně, gazpacho vypadá dobře. Takže vám děkuju a vidíme se u hlavních chodů. Ale těstovina teda žádná sláva. Jako Ondro, jaký máš toho ty pocity? Zkouška 1, zkouška sirén. Ty vole, čuma, ty blbý kámo, ty jsou madness jako. Naše plány na tento večer, jsme vlastně první večer v lokalitě Playa de Jaro. Je to vlastně nad Barcelonou, několik kilometrů od Girony.
Vydáváme se zde za největší fakeový celebrity, co to ty píčo snad jde, vole, tady. Tohle je prostě první den, co ze sebe děláme fakeový streamery, kámo. Hej, jakože víš, co bylo insane, kdybychom se dostali do něčeho, že by nám něco dali zdarma, kámo, díky tomu. Kámo, ukážu vám jednu vtipnou věc, kámo. Stream z Agra. Twitch chat, vole, od Agreulse. A děláme, že je náš. No koukej na nás, vole, tam ti kreténi se nás fotili, vole. How many viewers you got? 1000. 1000? Yeah. We are streaming in our local language. It's Czech. Czech. Czech, yeah. Where are you from? Honza. If you wanna, can like. Show me, I want. Tohle jsem nečekal. Thank you. Oh, are you famous? Are you famous? Jasně, brácho, já jsem fousek tady, ty vole. Tak to jsem píče, kámo. Kámo, takže actually jsme tady ve španělském baru Umami, actually jsme ne Umami, ale je to jakoby Umami. Já jsem řekl, že máme třeba 800 sledujících. Nalili nám tam 50-50, jo, kámo. This restaurant is the best cocktail, piña colada, mojitos, and the best woman here. When you put this inside, you drink one chupito tequila. A jak to jako se dělá, jako nějak... Zkus to z boku, kámo, vole. Ty jsi posral, ne? 3 of water and 3 of vodka. Oh, it's like... Oh my goodness. Wow. Gracias, muchas gracias. Sí. Je strašně crazy, že fakt se nám povedlo jakoby dostat věc zdarma jenom tím, že si zapl kameru s tím, zapl tady fakeový chat. Víš co, larpujeme vodky, jebu to. Pojď, hráš nebo se hráš, tak to začíná kamenušky. Dobře. Voda? Vodka. Tak pojď. Je to kámo 6 volek. No way. Voda, kámo, voda. Buzera. To je buzera. Tohle je bait, kámo. Věřím, že to je voda. Je to voda, taky Je to voda, kámo. Prosím, ty vole. Prosím. Let's go, kámo. Já, vole. Let's go, kámo. To je voda. Právě jsem byl na baru, už mají hodinu po zavíračce, dostal jsem ještě drinka, dostal jsem free pass na Casa Club. Umami, Playa Diaro, bar Umami, OK? Takže dostali jsme pivečko. Gracias, mucho gusto. Kámo, to je šílený. Madness, bracho, madness.